Adame, Natálko, jsme na předvalentýnský akci. Co vy a Valentín? Slavíte to? No, tak vzhledem k tomu, že teda já jsem možná vždycky na Valentína skoro, už jsem byl vždycky single, tak jsem to neslavil. Ale to nejsem, tak to oslavíme nějak, to je jasný. Jo, tak já jsem to měla asi nějak stejně jako Adam. Vždycky to nějak zrovna na toho Valentína nevyšlo, takže to máme taky takovou premiéru oba. No tak jak říkáš, bude to velká premiéra. A co plánujete? Máte nějaký plány nebo to bude nějaký překvápko? Ty jsme to akorát řešili, že asi si dáme jako nějakou dobrou večeři, kino, pohoda. Jako pohodičku, no. To, co máme rádi. Žádný velký turbulence. Žádný dárky nebudou. Prosím? Žádný dárečky nebudou. Tak to uvidíme zítra, to ještě se nemůže prozrazovat. Hele, a jste romantici vůbec? Tak je, Adam, to si musí říct Natálka o mě. Jo, je. Natálka je taky romantička, samozřejmě. Jaký Adam udělal nejvíc romantický gesto za váš vztah? Ježišmarja, to nevím, jestli úplně jsem schopná říct takhle jedno, ale asi, že mi vlastně koupil ten Řím jako ten dárek, tak to bylo taky romantický, že vlastně to byl taky ten hezký výlet, víkend. Řím to bylo celkem jde, jako no, to je celkem dobrá destinace, romantická. A Natálka? Natálka? Co mi, to je, no ty jo, ty bláho. Každý den s ní je romantický.